Takže dámy a pánové, vítám vás u dnešního YOU tutoriálu. Dneska si ukážeme, jak udělat trik s názvem Infinity Triangle. Je dost možné, že tento trik už jste možná viděli v některých z mých předcházejících videí, ale pokud ne, vůbec nevadí, v tomto videu si rozebereme všechny části tohoto triku a my už můžeme na to. Tento trik začíná tím, že uděláte trapézu. Z trapézy přijdete do bradru, poté chytíte provázek za pomocí palce, pustíte provázek z vaší levé ruky a zhoupnete jeho. Provázek pak chytíte vaší levou rukou. Na levé straně si následně do očka dáte všechny prsty, kromě palce. Následně váš pravý palec vsunete do nově vzniklého malého očka a zhoupnete jeho směrem doprava od sebe. Pak stačí jen trefit jeho do nově vzniklého očka vlevo a pustit provázek na palci. Tím se dostanete do green trianglu, ze kterého vyskočíte předem a dopadnete na string. Následně zhoupnete jeho doleva, jako byste chtěli udělat under trapeze, ale namísto toho si dáte provázek zhruba do roviny s jojem a uděláte bind. Je lepší bindovat rychle, jinak se vám nemusí jeho namotat. Teď si ukážeme druhý způsob, jak z tohoto triku můžete bindovat. Začátek celého triku je naprosto totožný jako předtím. Druhý bind začíná úplně ze stejné pozice, tak jako ten první. Zhoupnete jeho doprava, tak jak byste chtěli přejít do bradru. Určitě doporučuji tuto část dělat rychleji, protože pokud to uděláte až moc pomalu, tak se vám to nejspíše nepovede. Během zhoupnutí pustíte provázek z vaší levé ruky, tím vám vznikne prozatímní smyčka, do které vlastně v letu můžete chytit jojo, pokud si smyčku budete držet vaší pravou rukou. Teď už vám vlastně stačí jenom jeho zhoupnout doprava, pustit provázek na vaší pravé ruce a malinko cuknout směrem k sobě. Takže já doufám, že se vám tento tutoriál líbil, pokud ano, určitě nezapomeňte zanechat like, komentář či odběr, já se na vás samozřejmě budu těšit u dalších videí a zatím čau!